Takže ahoj lidi, vítám vás tu u nového videa. V tomto videu uděláme populaci v Evropě. A pak se na to podíváme trochu nukleárním očkem, jak se říká. Dobře, kde začneme populaci? No, populaci, jako aby to bylo trochu podle reality, tak ji začneme tady v Egyptě. A třeba pak, aby to nebylo málo, tak tady v Polsku. Zrychlíme trochu čas. A teď začnu to srando. No, teď musíme odsimulovat pár set let. Oni se tady rozvinou. A pak na ně vlítne termonukleární krab. A atomovky. No, dobře. Teď ale, aby to neměli tak jednoduchý, tak jim tady dáme... Co bychom jim sem mohli dát? Dáme jim sem pavoučka. Pozdravte pavoučka. Počkejte se, no. Ne, ten pavouček bude bolet. No tak to už je jejich problém. Takže Polsko, jak se vám daří? Vy už si stavíte svoje první baráčky, vy jste roztomilí. To ještě neví, co je čeká. Lidi, abyste věděli, co je čeká, tak tady hodíme třeba jeden pítimidí granátek. Pak jich tady hodíme pár, no a už to ničí svět. A pak tady máme atomovku, Tsar bombu, což je ta nejsilnější atomovka na světě, naplamovanou bombu a černou díru. Což tam máš, jo. A taky třeba meteorit, zahřívací paprsek a bowlingovou kouli. A jak jsem říkal, termonukleární krab. No nic, teď odsimulujeme pár let a uvidíme, co se bude. Takže jdeme na to. Jdu ovládat toho kraba a ten jde. Ty lidi jdou tady. Točíme se, točíme. Uvidíte Poláci. Já. Jede prezident. Lidi. Je čas si dojít
Španělsko je chuť. Já! No, lidi, Španělsko, na to spadla bomba. Určitě na ní spadla bomba a na nějaký obří krab. No nic, jdeme dál. Alžírsko je můj další krok. Ahoj Alžírové. Ahoj Alžírové. Papa. No lidi. Ale poslední krok tohoto videa bude použít nanobus. A ty by prý měl ničit svět fakt hodně rychle. Já to trošku zrychlíme třeba na 3krát. To je rychlost. No docela ho žerou, tak to trochu ještě zrychlíme. A dáme je z více směrů třeba. Tady třeba tady a tady. Ještě tady. No a mezi tím budeme svět bombardovat. Papa! Ale dostali jsme nějaký to achievement, tak to je super. Ale tento svět už je u konce, ten nepřežije. Temné období nastalo. Francie je down, všechno je down. No nic lidi. Toto bude všechno k prvnímu videu. Pokud se vám líbilo, tak jak jsem říkal, můžete dát ten like a odběr. A okomentujte, co by se měli udělat v dalším videu. Protože možností je tady hodně. A ozvěte se mi i, co byste chtěli točit, protože mám Minecraft, Fortnite, můžu točit prakticky cokoliv, co byste chtěli. Dobře lidi, ale tohle už bude opravdu všechno a ahoj.